No, určitě jsem byl překvapený. A jakože říkal jsem si, že to bude určitě super nápad, no. Jsem zajít. Mám asi představu trošku, říkám si, že se mě bude ptát jako na to, jak jsem se k tomu dostal, k tomu, co dělám, k tomu nějakému svému žánru hudby. Myslím, že si tady pustíme na televizce můj nový klip. A co ještě by mi tak napadlo? No, určitě pan Kraus vymyslí něco, co nebudu čekat. Jasně, jako my vám vždycky trému, no. Ale jako zároveň se těším, že jo? Je to určitě zajímavá zkušenost. Taky děkuji.